Vidíš tenisky Louis Vuitton, diamantové plejtlinky, to je on. Ještě jednou, naposledy a nahlas. Nahlas. Vidíš tenisky Louis Vuitton, diamantové plejtlinky, to je on. A ještě jednou, ale fakt nahlas. Jo. Vždyť já tě neslyším. Musíš, vidíš tenisky a takhle. Počkej. No teď. Teď! No rychle mluv. Počkej. No rychle, než sem přijede. No, to by jsem nestihl ani. Tak počkej, no. Vidíš tenisky? Nahlas. Máte smlouvu, jde další. Musíš, no a teď. Vidíš tenisky Louis Vuitton, diamantové plejtlinky, to je on.